A růžičky se dělají, že se z krepáku nastříhají čtyři dílky. Já si to takovou míru, to je asi 12,5 cm na jednu růžičku. Takže tak si to nastříhám. Pak si, toto už mám ty nastříhané. A pak ještě z těchto dílků zase na 4 dílky musím si tady toto udělat. Takové plátky, já to říkám takové plátky. A z tohoto vyjde 12 růžiček. A teď, jak mám ten plátek, tak si mám tušku, spíš se to říkalo olůvková, ale to je obyčejná tuška a je to velice tady tak zakulacené, abych já si neroztrhala tady ten papír. Toto tu mám, aby mě to netlačilo do dlaně. Teď si to přiložím k tomu papíru, krepáku a přehnu asi 2 cm. A teď musím nechtem si tak posunuju kraj. A to mám kraj. A teď po celé té délce musím všechno namotat na tu tušku. Si pomáhám tu ruku, abych to měla skoro stejné, to by mě někdy vyšlo takže musím dávat pozor. Teď si to ještě jedenkrát takto dobře zmačknu, abych to měla kulaté přes tu tušku. Vytáhnu tušku, obrátím a tady si to tak vypůknu a udělám z toho takovou sukničku. Tak a zase si to obrátím k sobě a už skládám tu růžičku. A to musí se velice opatrno, abych si to tady neudělala špičku. Musím to mít furt tady kulaté, takže já jenom tuto levou ruku si to tak přidržám, abych to tady měla kulaté pěkně. Zakončím, smačknu. Tak, a růžičku já už mám hotovou. Teď si ji tím špagátkem svážu. Zasukuju. Tak, a teď si tady tento koníšek ustřihnu. A tady toto mám nastříhané mašličky, to znamená tady z toho krepového papíru si nastříhám takové mašličky. A to mám taky míru, že od toho papíru krepového odstřihnu těch 12,5 cm a to je akorát tady tato mašlička. A u nás je to jedno, jakou tu mašličku přidáte k té růžičce. Tak, aby to trochu pasovalo. No, tak teď si tu mašličku tak chytnu asi tak 2 cm nebo tak nejak prostředkem a tak si to skrčím. Trošku otočím, aby se ani to nerozjelo. No, tak to nepasuje. To už sama podle toho, jak to vidím v té růžičce, ta filová, to nepasuje, na chvíli vybereme. A teď si dám zelenou, růžovou, modrou. A teď si to zase tak chytnu tím palcem a takový, jak když dolíček, takové hnízdečko pro růžičku udělám. Já si to zubama pomáhám, ale to nechci dělat zubama. Tak, utáhnu.
Pěkně popravím. Už mám růžičku hotovou. A těchto růžiček se na koně musí udělat aspoň 200. A k tomu patří vždycky tady ten třasák.